Na okraji Prahy v parku zvaném Rajská zahrada se rozehrává malý, ale velký příběh. 5-5. Přátelský zápas, který se během několika minut změní v bitvu charakterů. Slunce proniká skrz koruny stromů a dopadá na hřiště, obehnané starým plotem. Okolí je klidné. Ale na trávníku se rozhořívá oheň. Červený tým razantní, rychlý, přesný. 1 gól. Neymar! Je Neymar! Druhý. Třetí a čtvrtý. Obrana modrých se drolí jako písek mezi prsty. Výrazy na jejich tvářích frustrace, bezmoc, ticho. První poločas končí s krutým skóre 0-4. V rohu hřiště na lavičce pod větvemi javoru probíhá krátká, ale intenzivní porada. Modrý kapitán s potem na čele a pěstí sevřenou říká, tohle není o výhře. Tohle je o tom, jestli si necháme šlapat po hlavě, nebo se zvedneme. A pak přichází druhý poločas. Modří najdou rytmus. 1 gól. Přesná přihrávka, klamavý pohyb, gól číslo 2. Červení ztrácí půdu pod nohama. Třetí gól, dav tleská. Čtvrtý vyrovnáno. A pak v posledních vteřinách zápasu 5. Rána pod břevno. Gól. Modří se zbíhají do kruhu. Objímají se, křičí radostí. Na opačné straně hřiště červení, neschopní slova, šiplné nevíry. V Rajské zahradě se dnes nestal zázrak. Nestala se náhoda. Stala se vůle. A návrat. A důkaz, že i když prohráváš 0-4, nikdy to není konec.